Dámy a pánové, dneska vám dost pravděpodobně zkazím celý den. Protože po tom, co tady dneska uslyšíte, tak fakt jako vám bude zle. Nebo možná ne, možná se vám to bude líbit, ale jestli se vám to bude líbit, tak máte zvláštní vkus. Asi teda, jo, jinak proti gustu žádný když putát, samozřejmě. Dámy a pánové, je tady další Cringe Review. Dneska se podíváme na jednu dámu, na tuhle tu dámu jsme ještě video nedělali a je to Natálie Grossová. Kdo je Natálie Grossová, se ptáte? Já vás za tou kamerou slyším. Slyším, jak se ptáte, ale stej, kdo to je, my tu ženu neznáme. Se s tebou užívám, kometa letí mě ty a já. Dnešní noc a ti věčná. Počky padají z výšky a nálada má. O tomhle tomto video není, jo? Tohle je Cringe Review na Natálii Grossovou. Pak se na to podíváme na jednu písničku, kvůli který tady dneska jsme. Ale proč se pořád Adam snaží dělat písničky? Mláčky padají z výšky. Víc netalentovaného člověka na hudbu jste tam snad ani dát nemohli. Něco si rychle připomeneme, jo? Já nechci zapomenout. Že mě mají na kolenou ve svém srdci. Oh, bože, to je úžasný video, to mě normálně dneska, to mě udělalo teďka dobře. Podíváme se na tu Grossovou, jo? Ještě než začneme, napište mi do komentářů, co si o tom myslíte, jak moc cringe je to, co vám teďka pustím. Jeden bod z 10 znamená, je to takové dobré, je to takové, že mi to jako hladí, vole, na jazyčku. 10 z 10 je to špatný, je to trapný, je to cringe fest, strašný prostě, jo? Takže takhle funguje Cringe Review, můžete to jít napsat tedy do komentáře. Natálka vydala videjko Tito, nebo videjko, vydala písničku Tito. Proč se to jmenuje Tito, proč to má tak divný název, nevím, mě se na to neptejte. Slyšel jsem části ty písničky na Instagramu a je to prostě konec, je to hrozný. I jsem to několikrát okomentoval, dal jsem tam prostě jednou, jsem tam poslal gif Patrika Batemana. No ale jdeme si to pustit, jo, nebudeme to víc protahovat. Já říkám ti to. To jsem já, on ví to. Tak ukaž mi, co je v tobě. Že nejsi jen další meme. Chceš mě náhou, nejsem táhou. Nebudu hrou, don't get me wrong. Já už nemůžu. Já už fakt nemůžu. To je úplně strašný. Blood napsal rýmy.cz nebo rýmovač.cz. Chceš mě náhou? Nejsem tvá. Hou? Ha! Get it, kámo? Nejlepší rýmovač in the game. Já říkám ti to. Tohle to mě neskutečně vadí, tohle to mě z toho bolí normálně oči, čum na to, jak ten klip je opožděný oproti té písničce. Já říkám ti to. Proč? Je to naschvál? Já říkám ti to. Je to naschvál, nebo jako já nevím, já mám pocit, že komp mě, vole, za chvíli schoří, že ty, vole, se mě to jenom laguje nějak debilně. To jsem já, on ví to. Že ten klip je normálně tak náročný a úžasný, že mě to nezvládá komp. Tak ukaž mi, co je v tobě. Že nejsi jen další mem. Tak za prvé, nejsou to memísky, nejsou to memíky, ale jsou to shitposty. Memíkujou jenom děti, shitpostujou praví muži. Home, jedu se svou, rychle zlomou, sedím se dope. Proč tam všude ty rýmy jsou kruci písek anglický? Proč? Jako mě to netrápí nějak, no možná trošku, protože je to úplně hrozný. Zní to strašně. Jako ta holka umí zpívat, co jsem slyšel, jo, za písničky můžeme si pustit potom třeba ještě jednu, určitě, jo. Jestli chtěla zkusit novou věc, proč ne? Jasně, experimentujme. Buďme, vole, prostě, buďme otevřený novým věcem, samozřejmě. Tohle to je prostě úplně cringe. To je hrozný. Tak pojď srát. Moment, cože? Jo, ono to tam není napsaný, To mě zrovna zajímalo nejvíc, protože z nějakého neznámého důvodu tam prostě řekla srát, nebo já nevím. Tak pojď srát. Rád. Tento obrázek jde tvrdě. Pocit se zdarma udělat displejový výstřel. Tenhle ten záběr absolutně nesouvisí s tou písničkou. To je úplně mimo, ty vole, celý to téma. Je to...
stojíš. Už zase rozjíždím dáma, nejsem číp, já jsem dáma. Budu hrou, don't get me wrong. Polož ten phone a pojď za mnou. Já nevím, to jsou fakt rýmy jak z rýmovače. To je normálně jako hrozný. Pou, rychle slow-mou, cítím se dope. Takový den gold, polož ten phone. Videoklip teda, vole, vypadá jako když já jsem si natáčel Chci jenom peníze a to prostě jenom jsem dal Lucce do ruky kameru a prostě je to je to shitpost, není to seriózní hudba, tak jasně, že to je jako tak i vypadá, ale třeba Já posrar reálně, hele, Já posrar není úplně seriózní písnička, jo. Já vím, je to úplně neuvěřitelný, co? Ale čum na ten klip, reálně jako, reálně Aaron si tady s tím klipem vyhrál jak svině prostě a jde to prostě tvrdě. Jo a mimochodem děkujeme za 500 000 zhlédnutí. Já mám sweat, výpečky jsem step se zelím. Natálie Grosová by se měla učit, kámo, dokud v písničce nemá výpečky, tak prostě je to na totálně. Dobře, hele, jsme tady kvůli týhletý jedný písničce, můžeme si potom pustit další, ale uděláme rovnou hodnocení týhletý písničky jménem Tito. Je to strašný, je to hrozný, je mě z toho zle, je mě normálně trapně, fakt je mi vnitřně jako úplně zle, takže to je náročný tohleto. Asi 8 z 10, je to hrozný, nebudu dávat asi 9, když už bych mohl, tak dám tak jako 8,5 z 10, jo? PJ, teď jsem si všiml, že PJ tady s ní dělal na nějaký písničce, dobrý, tak jo, tamhleta písnička je prostě 8 z 10, je to trapný, je to totálně naho. Ty rýmy jsou jak, vole, kdyby si je někdo vycucal z prd. Já se tady jdu podívat ale na tuhle tu písničku. Pouč se, Hany! Já snesu hodně a ty to víš. I přesto všechno špatný jsem tě táhla, víš a víš, ale teď už je konec těm ty... To je nějaká úplně zvláštní, ty vole, sestava tohleto, vole. Ta, vole, Grosová, nebo jak se jmenuje teda, PJ a Kayumi, nice, dobrý. To jsou dobrý lidé, ty mám rád. Tým hloupým hrám, těm tvým bitches, já že zlob... Těm tvým bitch. No bis, žádné děvky. Dva roky v iluzi, že tě znám. Že to jsem ti řekla, se od jiný dozvídám. Teď už je to konec, věci si vem. Zdravím tvých 20 holes in your DM. Teď to tam, vole, nesedí. To je odrmolený, vole, jenom takovou rychlostí, aby to nějakým způsobem si sedlo do té písničky, do toho beatu. Dávám. Dva roky v iluzi, že tě znám. Že to jsem ti řekla, se od jiný dozvídám. Teď už... Jsem ti vděčná za ty rány. Chci tě už jen marovat. Pro příště se pouč, Hany. Reálně, pojďme ohodnotit ještě rychle tuhle tu písničku. 6 z 10. Není to tak hrozný jako Tito. Ty vole, to je taky název. Ten název 10 z 10, mimochodem, jo, to je hrozný. Nerozumím, proč se to jmenuje ty vole Tito. Já říkám Tito, haha, chápete, tak proč se to jmenuje vole Tito? Proč to zní jako jméno, vole, nějaký úplně retard. Hele, já musím jet, jo. Já musím jít, já to tady ukončím, já to tady zabalím, já musím jet, jo. V tuhle tu dobu, teďka, je, já za 20 minut reálně musím být někde jinde. Takže, merchandise.cz, napište do komentářů, co si myslíte o těch písničkách, dejte like, odběr, zjejte tohle videjko dál samozřejmě. Mějte se hezky, zatím, čau. Ahoj, já jsem Stej, ale můžeš mi říkat Honza. Jak jistě už moc dobře víš, mám svůj vlastní e-shop stay12.cz a nově jsem na něj přidal tyto peníze. Je to 12 peněz. Bohužel se nedají koupit ještě samostatně. Ale jsou k mikině zdarma. Stačí tedy, pokud budeš na mém e-shopu stay12.cz hledat, která z mikin má vedle sebe obrázek právě 12 peněz. Mimochodem, to není jen tak lidé, jakých 12 peněz, ale jsou to samolepky. Takže pokud chceš samolepku 12 peněz, ještě dřív, než to bude mít kdokoliv jiný, utíkej na stay12.cz. Jinak si tě najdu. Věřte, že vám moje produkty vykouzlí úsměv na rtech. stay12.cz. Chci jenom peníze.